Vampy, vítej zpátky na Kladně. Jak jsi to dneska užil, ten návrat? Tak užil jsem si to samozřejmě. Vyhráli jsme za 3 body a to je to nejdůležitější. Bylo to příjemný, a bylo hodně lidí a já bych pravdu řekl, jak jsem se na to těšil a ten zápas se nám povede, takže spokojenost. Tě hodně lidí křičelo tvoje jméno, už před zápasem si tady sklidil docela velký aplaus, tak těšil ses na to o to víc, že víš, že tě tady ty fanoušci mají rádi? Jo, tak určitě je to příjemný, přišlo mě spoustu zpráv, vlastně, když se to oznámilo, že bych měl nastoupit a o to v tomhle věku je to příjemnější samozřejmě, že ty lidi nezapomínají a dokážou ohodnotit tu práci z té minulé sezóny, takže určitě to bylo příjemné a já jsem rád, že jsme dneska vyhráli, že jsem tomu doufám nějak pomohl. Ten tvůj start byl na spadnutí už před reprezentační přestávkou, nakonec k tomu nedošlo, tak co se změnilo, že teď je to možný, aby si nastoupil za Kladno? Tak změnilo se to, že se do toho vložil vlastně majitel Slávie, který mi řekl, že mi je vděčný za to, co odvádím na Slávii, takže by mě chtěl vyhovět a spojil se s Boleslaví a jak se to domluvilo, takže samozřejmě na starý kolena jsem rád, že jsem si to ještě mohl zkusit dneska a vyzkoušet si, jestli člověk má ještě na ten vrcholový hokej a říkám, věřím tomu, že jsem nesklamal a že jsme to jako tým zvládli za 3 body. Já bych to neřekl asi jako odměnu, já bych to řekl, že něco se děje pro něco jako a dneska to bylo, říkám, už to mělo být před týdnem nebo kdy a samozřejmě bych kecal, kdybych řekl, že prostě jsem se na to netěšil a já jsem spíš rád po té minulé sezóně, že mě ty diváci tady fakt přijali, že na to nezapomněli a i kluci byli rádi, že jsem tady, to je pro mě takový, v těchto letech je to pro mě takový asi největší odměna po té, dá se říct, svojí kariéře, takže tohle se asi nejvíc vážím. Dokážeš říct, jestli ještě něco odehraješ za Kladno letos? Tak to nevím. Samozřejmě máme tam vyřízený nějaký střídavý starty a já bych řekl asi, že se budeme domluvat zápas od zápasu tady s vedením nebo s Jardou, jak si řekneme co a jak. A já zítra hraju proti Vsetínu za Slávy, máme důležitý zápas a já chci zase pomoct Slávy za to, že mě takhle pomohli k tomu, abych se to mohl vyzkoušet, aby jsme to zvládli zítra doma, takže zítra budu hrát a uvidíme, co bude dál. Dneska si nastupoval s Raďou a se Strným, znáš se s nima, hrál se s nima v baráži, tak těšil ses na obnovenou spolupráci? Jo, tak musím říct, že se mě i trenéři ptali, s kým bych třeba chtěl hrát nebo s kým by mě to vyhovovalo, když jdu zpátky a já jsem řekl rovnou, že bych chtěl hrát se Strným a s Raďou, že jsme zase odehráli celou sezónu spolu minulou a jsou to poctiví kluci, jsou to makáči jako já a říkám, já jsem sem šel proto, abych pomohl a abych zase na tom ledě nechal to maximum, co můžu a říkám, myslím si, že jsme to splnili a pomohli jsme tomu týmu. Když jsi sedl do kabiny, měl jsi trošku nějaký deja vu z té baráže, dýchla na tebe ta atmosféra toho postupu do extraligy? Tak já jsem neseděl v kabině ani, já jsem seděl mimo kabinu, protože tam nebylo místo, takže jsem čekal na svoji šanci, až mě tam usadí a před zápasem přišli, já si dělám srandu, před zápasem kluci přišli samozřejmě, ať si jdu sednout za nima, takže to bylo příjemné a dá se říct, že všechny tady znám a koho neznám, tak to jsou fajn kluci, protože tady nakladně si dovolím říct, že byla vždycky dobrá parta a říkám, hned jsem se nějak do toho dostal a cítil jsem se výborně. Jedna situace, která mě zaujala v první třetině, napal si to tam skoro přes celý hřiště, byl z toho nakonec icing, tak co to bylo, viděl jsi, že golman nedává pozor nebo si to chtěl zkusit na odraz? Ne, my jsme tam byli domluvený vlastně s klukama, s Réďou, ze Strným jsou výborní bruslaři, že když já to budu mít takhle vzadu podržený, takže oni se rozjedou naplno a já na ně počkám, pak jim to tam nastřelím. Já si myslím, že to nevyšlo fakt o půl metru. Kdyby tam byl Strný dřív, tak tam byl možná sám před bránou, takže to byl spíš takový signál a říkám asi nějaký trošku modernější hokej už.